bisa marcas. Kýč mu tam za poslední chvíli. Já jsem dáš do branky, že? Přiznal se, Goro, přiznal se! Hlavně, že si od toho metr, pičo! Ticho, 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 ne, nevíte to nic. Pičo, to je dobitý, ty Goro, pičo, vej. Ne, proč jsme vystřeli. Bum! Spátý, spátý, spátý! Pane! Já za Gora, jo? Já za Gary, jo. Výborně! Jo? Dobře. Pravý prava, pravý prava. Pod, pod, pod. Hej, Pauli, ne? Pauli, Pauli, kurva! Jo, jo, ní! Ty, jsi poslední, Frebio, jsi poslední. Teď, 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 teď. A zpátky. Poslední, dva, dva jsou. Dva jsou. Tak, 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 tak. Dobrá, dobrá. Dobrá, dobře, Gali, dobře, Gali, běh na výhodu. Střílíme furt, dole. Pátky. Co to? Hej, já jsem střílel. Hej, ticho. Tebe jsem střílel. Ticho, hej. Hej, ticho, ne, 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 Dobře, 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 Hej,
Rady pravá ruka. Beres čas. Šest minut. Goro, pojď na pravou. Jo, Goro, Goro, pojď. Goro, Goro, Goro. Pomoz, Janko, Janko, pomoz! Goro! Jadam, jadam. Hej, pojďme, hrajem! Goro, prostor! Hey,
Kousni, pojď! Kousni, pojď, pojď, kousni, pojď! Kousni, pojď! Pojď tam, pojď tam, Martina někdo, mu natáhne.